Čau, jelikož většina z nás sedí v těchto dnech spíš doma, než běhá někde venku, rozhodli jsme se další díl PlayStation Play věnovat hrám pro celou rodinu. A nejsou tam hry jenom pro celou rodinu ve smyslu, že všichni musí být v tu chvíli u konzole, ale jsou tam třeba i nejlepší sourozenecké hry, anebo nejlepší hry pro duo otec a syn. No prostě tenhle výběr gaučovek potěší každýho, kdo s tebou bydlí. Jdeme na to. Rostomilá plošinovka Unravel se představila na konzolích PlayStation 4 v roce 2016 a zaznamenala nečekaný úspěch. Dvojka přišla o dva roky později a přidala do hry multiplayer, protože ve dvou se to přece lépe táhne, to i každej. Hrdina této hry se jmenuje Jarny. Jeden je červený a druhý modrý. Vrhni se společně se svým parťákem do emočně laděného dobrodružství a nech si vyprávět příběh plný přátelství. Galská dvojice Asterix a Obelix je známá po celém světě. I proto bys mohl přijít na chuť další hře z našeho seznamu. V téhle mlátičce nebude proti tobě stát nikdo jiný než Římané. Během 10 hodin tě hra bude bavit nejen svou hratelností, ale i všelijakými vtípky, nad kterými se zasměje i dospělák. Tak si připrav pěsti a vyraž do světa. U Brawlhally můžeš sedět na gauči až se třemi dalšími lidmi. Tahle záležitost je hodně návyková a rozhodně tě bude bavit. Na výběr máš 40 postaviček a tvůj úkol je jednoduchý. Schoď proti hráče několikrát za sebou z plošiny a vyhraj kolo. Ovšem pozor, pokud budeš hrát s přítelem, buď k němu ohleduplnej. Mně se třeba několikrát stalo, že jsem vyhodil z kola ne protivníka, ale kámoše. A to je takový trošku blbý. No a teď tady máme jednu speciálku, která rozvrátila už nejedno manželství. Overcooked 2. Jak už název napovídá, tady se bude vařit. Teda spíš se bude jednat o takový kuchyňský chaos. Představ si to třeba jako takový, ano šéfe, ve tvý konzoli. Nakrájet cibuli, přines mi máslo, proč krájíš rajče? Dělej, musíme servírovat, tak kde je to jídlo? No, zábava může začít, ale dej si pozor, protože je možný, že po úvodním řevu tě pak čeká tichá domácnost. Kdo by neznal legendárního Bombermana? Vydej se s někým dalším z rodiny na cestu za záchranu galaxie před zloduchem Baglerem. Čeká na tebe spoustu hratelných legendárních hrdinů, včetně Ratcheta a Clanka z PlayStation exkluzivity. Tak šupi to presto, pokládat bombičky. Stickbolt je dánská indie hra, kterou bychom představili jednoduše, prostě vybíjená. Můžeš hrát s celou rodinou proti sobě stylem všichni proti všem, nebo třeba v týmech 2-2. Za stovku dostaneš hodně solidní porci zábavy, která tě nepřestane bavit ani po několika hodinách. V Nippon Marathon se nebudeme vybíjet, ale půjdeme si zaběhat. A zase je tu obří zábava pro celou rodinu. A možná to říkám trošku jako, že obří jako v vozovkách, ale opravdu je to celkem dost zábavný. Můžeš běžet jednorázový závod, část maratonu, a nebo celou trasu. Nepředstavuj si ale běhání v lese na pohodičku. Tady tě čekají různý nástrahy a doběhnout do cíle teda nebude vůbec jednoduchá záležitost. Určitě to ale zkus, protože jediný, co potřebuješ, jsou běžecké boty, jakože trochu odvahy, trošku možná víc než jako, a dalšího člena rodiny. Bez něj to samozřejmě nepůjde. Tady je cílem naskládat kostičky na sebe. Něco jako Tetris. Vlastně je to celkem hodně podobný, ale důležitá je tady taky fyzika. Kostky musíš skládat tak, aby se ti kouzelná věž nezřítila. No a zároveň musíš dělat vše proto, aby se zřítila věž tvého protihráče. Jak ji zničíš? No přeci pomocí kouzel. A taky nezapomínej na upevnění své stavby. Hrát můžeš opět až se třemi dalšími členy rodiny, tak se do toho co nejrychleji pust. V plošinovce Ultimate Chicken Horse stavíš mapu a vkládáš do ní překážky. Ty překážky pak slouží k tomu, abys rozdrtil své nepřátele a doběhl do cíle jako první. Ale pozor, ať se do nich sám nechytíš, však to znáš. Kdo jinýmu jámu kopá, sám do ní padá. Tohle je hodně šílená záležitost.
Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na platformu Playlink, která ti přináší hned řadu zajímavých titulů. Tyhle navíc obsahují českou lokalizaci a ke hraní nepotřebuješ 4 DualShocky. Stačí, aby měl každý z rodiny svůj smartphone, no a v něm speciální aplikaci. Bavit se můžeš ve hře jako Chim Party, kde vyzkoušíš 18 potrhlých miniher, ve kterých skáčeš, plaveš, běháš nebo třeba maluješ. V Knowledge is Power na tebe čeká zábavná vědomostní soutěž a tvým úkolem bude dostat se až na vrchol pyramidy. V Deciu tě opět čekají kvízy, ale tentokrát to bude o něco zábavnější. Dozvíš se totiž, co si o tobě myslí ostatní členové rodiny. No a nebo se vrhni do Frantix, zapoj celou rodinu a utkej se v 15 různých minihrách. Na odpočinek ti pak doporučuji interaktivní film Hidden Agenda. V tom všichni, kdo zrovna hrají nebo se koukají na ten film a interagují s ním, rozhodují o tom, jak ten příběh bude pokračovat, no a jak to nakonec celý skončí. Rocket League asi znáš, ale kdyby ne, tak je to takovej fotbálek. Po hřišti ale neběhají hráči, nýbrž se tam jezdí v autech. Za určité akce, které ve hře uděláš, dostáváš taky body. A ten, kdo má bodů nejvíc, se může stát nejužitečnějším hráčem v poli. Na gauč můžeš usednout opět až ve 4 hráčích. A vzhledem k popularitě této hry ti určitě doporučuji vyzkoušet. Nezapomeň taky, že autičko se ti může rozbít. Ale neboj, pokud se tak stane, za několik vteřin se opět objevíš v racím poli a pokračuješ dál v krasojízdě. Rayman se poprvé objevil už v roce 1995. Když teda měla vyjít hra Rayman Legends, všichni netrpělivě čekali, jak to dopadne. A povedlo se. Rayman není hra na jedno posezení. Najdeš v něm spoustu příběhových úrovní, různých výzev a miniher. Usedněte k tomu ve 4 a zachraňte společně svět, protože teď je proto ten nejlepší čas. Tohle byl výběr 12 her, který zabaví jak tebe, tak celou tvoji rodinu. Teda aspoň doufám. Do komentářů měli vědět, co paříte teďkon společenskýho doma vy. Myslím teda s nějakýma tvýma spolubydlícíma, dejme tomu, nebo prostě s rodičema. A pokud nás ještě neodebíráš, tak nás prosím odebírej. Uvidíme se u dalšího dílu PlayStation Play. Čau. Čau. Hey, yeah. For the players.